Bihari. Jayapataka Bihari. Translation by His Divine Grace, Jayapataka Swami. It was almost impossible for King Puranjana to give up the company of his wife, of his queen, even for a moment. Nonetheless, on that day, being very much inspired by the desire to hunt, he took up his bow and arrow with great pride and went to the forest, not caring for his wife. Pro krále Puranjanu bylo téměř nemožné se býti na jediný okamžik zříci společnosti své královny. Toho dne však velice nadšeně toužil lovit a proto s velkou pýchou vzal svůj luk a šíp a odjel do lesa, aniž by se staral o svou manželku. Report by His Divine Grace, Jayapataka Swami Prabhupada. This is spoken today in Srimad Bhagavatam, 4th canto, 26th chapter, 4th verse, at the Czech summer camp. Today is the 5th of July, 2007, Christabdo 521 Gaurabdo. Čteme čtvrtý zpěv Bhagavatamu 26. kapitolu sloku 4 a na letním táboře v České republice a je dnes 5. července 2007 Krištabdí, neboli 521 Gaurabdi. Report, Mr. Prabhupada. One form of hunting is known as woman hunting. The conditioned soul is never satisfied with one wife. Those whose senses are very much uncontrolled especially try to hunt for many women. King Puranjana's abandoning the company of his religiously married wife is representative of the conditioned soul's attempt to hunt for many women for sense gratification. Wherever a king goes, he is supposed to be accompanied by his queen. But when the king or conditioned soul becomes greatly overpowered by the desire for sense gratification, he does not care for religious principles. Instead, with great pride, he accepts the bow and arrow of attachment and hatred. Our consciousness is always working in two ways: the right way and the wrong way. When one becomes too proud of his position, influenced by the mode of passion, he gives up the right path and accepts the wrong one. Kshatriya kings are sometimes advised to go to the forest to hunt ferocious animals just to learn how to kill. But such forays are never meant for sense gratification. Killing animals to eat their flesh is forbidden for human beings. Významuje božstevnosti si Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Jeden druh lov se nazývá lov žen. Podmíněná duše se nikdy nespokojí s jednou manželkou. Zvláště ti, kdo neovládají své smysly, stále pronásledují ženy. To, jak se král Puranjana zřekl společnosti své řádné manželky, představuje snahu podmíněné duše shánět mnoho žen pro svůj smyslový požitek. Krále má na všech jeho cestách doprovázet královna, ale když se zmocní touha po smyslovém požitku, král nebo podmíněná duše se přestane starat o náboženské zásady. Místo toho se s velkou pýchou kopí svého luku a šípu v podobě připoutanosti a nenávisti. Naše vědomí je neustále jedná dvěma způsoby, dobrým či špatným. Když člověk začne být pod vlivem kvality vážně příliš pyšný na své postavení, opustí dobrou cestu a vydá se na špatnou. Kšatrejští králové mají občas doporučeno vyjet do lesa a lovit pravá zvířata, aby se naučili zabíjet, ale účelem těchto loveckých cest není nikdy smyslový požitek. Zabíjet zvířata kvůli masu je lidem zakázán.
translation again. It was almost impossible for King Paranjana to give up the company of his queen, even for a moment. Nonetheless, on that day, being very much inspired by the desire to hunt, he took up his bow and arrow with great pride and went to the forest, not caring for his wife. Jednou překlad pro krále Puranžana bylo téměř nemožné se bytí na jediný okamžik zříci společnosti své královny. Tohle však velice nadšeně toužil lovit, proto s velkou pýchou vzal svůj luk a šíp a odjel do lesa, aniž by se staral o svou manželku. Srimad Bhagavad Gita. There's a chapter named King Paranjana goes to the forest to hunt. Kapitola se jmenuje Král Puranjana jde do lesa na lov. So we go to the forest. King Paranjana is going to the forest for hunting. This is like the conditioned soul going into the material world to try to find some sense gratification. Takže to je Král Puranjana jde do lesa lovit. Je stejné jako když podměná duše do hmotného světa schánit nějaký smyslový požitek. Because of our desires in this material world, we are taking different births. Kvůli našim touhám v hmotném světě dostáváme různá zrození. Those who have desires in the mode of goodness can take birth in the heavenly planets. Kdo mají touhy na rovné kvality dobra, se můžou rodit na nebeských planetách. Those with desires in the mode of passion are in this earthly planets. Mají touhy spadající do kvality vášně, jsou na této planetě Zemi. And those in the mode of ignorance, they fall down into the animal kingdom and lower species. Ti, kdo jsou podle nevědomosti, padají do nižších životních druhů, do zvířat. Like this, Lord Chaitanya said, Pan Chaitanya tím způsobem říkal, Kabe saga utaya kabe naraka dubaya danda jana raja jana nadi the dubaya. Understand? But sometimes we take birth in the heavenly planets. Někdy se rodíme na nebeských planetách. Sometimes we're in a hellish condition. Někdy v pekelných podmínkách. Like this, we're wandering through the different species of life. Takhle putujeme skrze různé druhy života. Sometimes in a male body. Někdy máme mužské tělo. Sometimes in a female body. Někdy v ženském těle. Sometimes in a unique body. Někde v těle eunucha. Sometimes an animal. Někdy zvířete. Sometimes a worm. Někdy červa. Sometimes a bird. Někdy ptáka. Human being. Nebo lidské bytosti. Demigod. Poloboha. Like this, we're going around the universe. Takhle putujeme po celém vesmíru. Because of our different desires. Kvůli našim rozličným touhám. Narada Muni explains that just like a dog is sometimes very hungry, going to some house and please give me some food. Narada Muni vysvětluje stejně jako když pes má hlad, tak jde k nějakému domu a tam hop, dejte mi najíst. Sometimes he gets some food. Někdy dostane nějaké jídlo. Sometimes he gets beaten with sticks. Někdy ho zbijí holí. Like that, sometimes we get a little sense gratification. Tak někdy dostaneme trochu smyslového požitku. Sometimes we suffer. Někdy trpíme. We have to take this load because of our material desires. We're carrying it with us, birth after birth, all these desires. No, my prostě podléháme tomuhle zákonu, protože naše hmotné touhy nás přinášejí ze života do života. Which are producing so many karmas. A vytváří spoustu karmy. So this load of karma is on our head. Takže tento zákon karmy máme na hlavu. And sometimes someone may be carrying a load on his head. Jako když někdo má nějakou zátěž na hlavě, když nosí. Then they put it on their shoulder. Potom si to přendají na rameno. When they get a backpack and put it on their back. Nebo mají paťoch, tak si ho dají na Now záda. a lot of fancy backpacks you can get. Takže můžete dostat spoustu různých zajímavých paťohů. Wherever they shift it, they're still carrying the same load. Ale ať si to dají kamkoliv podat, nesou stejný náklad. That people are trying to make some material adjustments so they can be happy, but they're just shifting the load from this place to that place. Prostě lidi si snaží uspůsobovat věci, aby byli šťastnější, ale znamená to, že jenom ten náklad přesunují z jednoho místa na druhé. This is the complication of the material world. Taková je komplikovanost hmotného světa. There's two main issues
three main issues that Prabhupada brings up here. A tady Šrika vyzdvihuje 3 hlavní body. One is how people are hunting for the member of the opposite sex. Jedním je, jak se lidé honí, jak loví členy opačného pohlaví. Here it mentions about women hunting. Tady se mluví o lovu žen. But now we are more advanced in society. Jsme pokročilejší ve společnosti. Now even women are doing men hunting. A tak teď chodí ženy lovit muže. Modern women, they also have this tendency, some of the modern women, liberated women, whatever. Některé moderní osvobozené ženy taky mají takové sklony. But so the senses are so much uncontrolled. Smysly jsou tak neovládnuté. This is why this for conditioned souls, so there's so much difficulties they're having controlling the senses. Podmíněné duše mají tolik těžkostí s ovládáním smyslu. The Prabhupada said that our grihastas are Krishna conscious. They're not the conditioned the same one. They're not like conditioned souls. They're more like liberated souls. Prabhupada říkal naši grihastové, kteří jsou si vědomí Krishny, tak nejsou jako podmíněné duše, ale spíš jako osvobozené. If they actually act in Krishna consciousness, then they should be able to control themselves and be satisfied within their grihastha ashram. Když jednají na úrovni vědomí Krishny, tak by měli být schopni se ovládat a udržovat svůj grihastha ashram. Because of their having developed a transcendental taste. Takže díky tomu, že vyvinuli transcendentální chuť. They're not simply dependent upon the sense gratification for their salvation, for their, like, satisfaction. Tak co se týče své spokojenosti, potom nemusí jenom záviset na uspokojování smyslu. There's different kinds of processes mentioned in the Vedas. Ve Vedách jsou uvedené různé procesy. There's the karma kanda. Karma kanda. Where one does sense gratification according to the Vedic rules and regulations, and thus avoids sin. Člověk uspokojuje smysly podle vědeckých pravidel a usměrnění, tak se vyhýbá. But they're still very much attached to sense gratification. Ale takový lidé jsou pořád ještě připoutaní ke smyslovému požitku. Then there's for the process of mystic yoga, where people try to control their senses by meditation. Proces mystické jogy, kdy se lidé snaží ovládat smysly meditací. But sometimes the senses jump out of control and they're not able to maintain their system. Někdy se smysly vymknou té kontrole a oni pak už nejsou schopni udržovat takový systém. Then there's the bhakti yoga. A potom je tady bhakti yoga. Where the bhakti yogis use their senses in Krishna's service. A bhakti yoga se smysly zaměstnávají ve službě Krishnovi. This way they're able to control the senses. No, tak můžou ovládat smysly. In this regard, the Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, he told one story. V této souvislosti vyprávěl Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur jeden příběh. That there was a village. Byla taková vesnice. And they had was living there. The village was next to the jungle. No, ta vesnice byla vedle džungle. So one young carpenter visited the village. Jeden mladý tesař přišel do té vesnice. And he wanted to go to the forest to cut some wood, make some furniture, and make some money. No, chtěl jít do lesa, že tam pokácí nějaké stromy, udělá z dříví nábytek, tak si dělá peníze. Because in the forest you get free wood. V lese máte dříví zdarma. In the market you have to buy your wood. Na trhu se musí za dřevo platit. So to make a bigger profit margin. Takže on takhle chtěl vydělat. So he was going towards the wood. Šel k tomu lesu. One old carpenter Starý tesař saw him walking. viděl, jak jde. So where are you going? Se ptal, kam jdeš? So I'm going to the woods. No, já jdu do lesa. What are you going to do there? A co tam budeš dělat? I'm going to get some wood, make some furniture. No, pro nějaké dřevo, abych z toho udělal nábytek. Be careful, in the woods there's a tiger. Tak dávej pozor, v tom lese je tygr. Tigers can eat you.
A ten tygr se tam potká a tě tam sežere. You should carry a weapon. Tak si musí říct nějakou zbraň. Carry a gun. Nějakou pistoli. Thank you very much. No, mnohokrát děkuji. What is the need of a gun? Na co pistoli? I got my saw. Já mám meč. I got my hatchet. My axe. Mám mačetu, sekeru. I cut off a big piece of a big branch from a tree. Useknu ze stromu velkou větev. And I just swing that branch of the tree around my head. Whoa, whoa, whoa! A roztočím tu větev na hlavu. Swings the branch around. Ho, ho, ho! Tiger go running away. No, ten tygr uteče. I think he's thinking tigers are like dogs or something. Jsem myslel, že tygři, že to je něco jak psi. Then, so he didn't bring a gun. Takže si žádnou pistoli nevzal. Went into the forest, he was cutting off branches. Šel do lesa, tam řezal větve. Then a young tiger, No tak přišel tygr. just 2-3 years old. Jenom 2-3 roky starý. Maybe only 400 kilos. Možná jenom 400 I kg. think 600 kilos. Mají 600 kg. He went running towards this carpenter. Hnal se na toho tesaře. Carpenter said, tiger, oh, quick, get a branch. Já musím větev uředit. Cut it. Ah, the tiger jumped on him. Se blíží a pá, ten tygr na něj skočil. He was killed. No a zabil ho. The news came back to the village. No a tak ta zpráva přišla do vesnice. The young carpenter had died, killed by a tiger. Mladý tesař zemřel, zabil ho tygr. A totally useless waste of life. Úplně zbytečně promarněný život. He had been warned by the old carpenter Ten starý tesař varoval, to take a weapon, aby si vzal nějakou zbraň. but he was too proud. A on byl moc pyšný, He died in the forest. tak zemřel v lese. Then one devotee came to the village. Potom do té vesnice přišel jeden oddaný. He did some Namahata program, Nějaký namáte program. chanting Hare Krishna, Zpíval Hare Krishna. dancing Tancovat. like our Maharaj here. Jako Maharaj tady. This way, the whole village, they're very blissful. Tak všichni vesničané byli blažení. Kirtan program till late in the night. Kirtan trval až pozdě do noci. He got up in the morning. Potom ráno vstal. They saw that the sadhu, the devotee, had gone. No a když tady oni viděli, že ten sadhu oddaný je pryč. They followed his foot. Oh no, he's gone into the forest. A oni se dívali na stopy a říkali, ne, on šel do lesa. We should have warned him. The forest has tigers. Jsme měli varovat, v tom lese je tygr. They brought their guns Tak si vzali pušky, to protect the devotee. aby ochránili toho oddaného. They went into the forest, following his footsteps. No a podle jeho stop šli do lesa. Deeper and deeper in the forest. Hloubš a hloubš do lesa. Deep and deep in the forest. Šli dál hloubš do lesa. And they heard in the distance A potom z dálky slyšeli a sound. zvuk. What is this sound? Co to je za zvuk? It was the cartels. Byli to kartály. They got closer. Pak se přiblížili They heard the devotee chanting. a slyšeli, jak ten oddaný zpívá. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. They came closer and closer, closer and closer. Přicházeli blíž a blíž a blíž. They looked
to the forest trees. No tak rozumeli větve a dívali se. They saw an amazing sight. Viděli úžasnou scénu. Never seen before. Kterou nikdy předtím neviděli. Never heard of before. Nikdy o ničem takovém neslyšeli. The animals, he was chanting Hare Krishna, the animals were dancing. Když zpíval Hare Krishna, zvířata tancovala. The tigers and the deer were dancing with each other. Tygři a antilopy nebo jeleni tam spolu tancovali. The bears were dancing. A medvědi tancovali. All the animals were dancing. Všechna zvířata tancovala. But he doesn't need our help. On nepotřebuje naši pomoc. He doesn't need any guns. He conquered their heart by chanting Hare Krishna. Nepotřebuje žádné pistole. On přemůže jejich srdce tím, že zpívá Hare Krishna. So, you understood this story? Pochopili jste ten příběh? This story is an analogy. Příběh to je přirovnání. Just like Narad Muni is giving analogy to King Prachina Bharishat. So this way, sometime Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur tell a story. It was completely analogy. Jako Narada Muni dává přirovnání tady Prachina Bharishatovi, tak Bhakti Siddhanta Saraswati taky někdy vypravoval takové příběhy, které byly jenom analogie. And the text, whether the listeners could figure out the real meaning of the analogy. A potom zkoušel, jestli posluchači pochopili ten skutečný význam toho přirovnání. Story had its meaning externally, but what was the inner meaning? Ten příběh měl nějaký vnější smysl, ale co byl vnitřní smysl? When the young carpenter was going to the forest and he met the old carpenter, what is this like? Když šel mladý tesař do lesa a potkal starého, tak čemu se to podobá? Ladies first. Nejdřív a teď. Yes? He met the bona fide spiritual master. He met a guru, met a bona fide guru. Guru advice him what to do, what not to do. Potkal pravého guru a ten mu radil, co má dělat, co nemá dělat. But he didn't follow it. A on ho nenásledoval. Unsubmissive disciple. Nepokorný žák. Then when the carpenter, he was cutting the wood in the forest and the tiger came. A potom, když ten tesař řezal, sekal dřevo v lese a přiblížil se tygr. What is this like? Who can answer? Who's the man that can answer this one? Čemu se to podobá? Material desires, the lusty desires. Lusty, and the tiger is like the lusty desire is suddenly attacking. And the carpenter, who's the carpenter? Kdo je ten tesař? What process of yoga? What process of life? A jaký to je životní proces? Who said? Mystic yoga. Yeah, it's like doing mystic yoga, suddenly the senses are attacking and so he cannot respond. He gets taken over by the senses. Jako když praktikuje mystickou jogu a zaútočí smysly, tak na to nemůže nějak reagovat. The mystic yogis are not engaging their senses in Krishna's service. Mystičtí jogi nepoužívají své mysli ke službě Krishnovi. Then there's the villagers with their guns. Potom vesničané s těmi zbraněmi. Man, second chance. Druhá šance pro muže. Who are the villagers with the guns? What process are they doing? Jaký proces následují ti vesničané s pistolou? Jnana yoga. No. Jnana yoga ne. Already that one was Ashtanga. Ashtanga to už byl ten tesař. What's left? Co zbývá? Maharaj said karma. Říká karma. Maharaj a big hand. Tak co tleskejte Maharaji? By the process of karma, by our sense gratification following some scriptural rules, this is like a karma. We're always in fear. We're always afraid in the material world. We're not free of fear. Proces karmy, kdy se uspokojují smysly podle předpisů písem, tak pořád stejně člověk plný strachu v hmotném světě.
So they have their mystic, their guns, they're afraid, and because then they fight off the danger with some kind of scriptural sense gratification. Proto oni měli zbraně, aby mohli bojovat s nebezpečím pomocí vlastně usměrněného smyslového požitku podle písem. Okay, for ladies, easy one. Who is that devotee got the animals to chant? No, teď máte říct, kdo je ten oddaný, který tam zpívá. Who first? Who's going to be first? Okay. Okay, Lord Chaitanya devotee. Chaitanya je oddaný. Devotee of the Lord. Lord Chaitanya is the form of devotee. Chaitanya je oddaný. So the devotee, what are all these animals? Kdo jsou všechna ta zvířata? Material desires. Right, same thing, material desires. So how did this devotee control the material desires? No, jak ten oddaný ovládl hmotné touhy? Engaged their senses in Krishna's service. Zaměstnal smysly ve službě Krishnovi. All the animals were chanting and dancing, so they were all controlled. Všechna zvířata zpívala, tancovala, tak byla ovládnuta. Anything else? Ještě něco? Thank you very much. So you figured it out. Tak mnohokrát děkuji, že jste na to přišli. Like this Bhaktisiddhanta Saraswati had many called upakyans, different examples. Takhle dával Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur mnoho upakyan příkladů. That he would tell some story and then he would use that as an example. Vždycky řekl nějaký příběh a potom to použil jako příklad. There's a similar story that there was a young student, he had got his degrees in Sanskrit. Podobný příběh, že byl mladý student, který dostal titul sanskritu. And he was going back home after getting his PhD. No a potom s doktorátem se vracel domů. So his village was on the other side of the jungle. A jeho vesnice byla na druhé straně džungle. So he didn't take a shortcut to the jungle. No, on to chtěl vzít krátkou přes džungli. But one farmer told him, don't go in the jungle, there's a dangerous tiger there. A jeden farmář mu říkal, nechoď skrz tu džungli, tam je nebezpečný tygr. He says, tiger? So I'm a Brahmin. What's the problem with tiger? On říkal, co je problém s tygrem, já jsem Brahman. Brahmins, I thought they're supposed to help human beings get back to Godhead. No, Brahmani ty mají pomáhat lidským bytostem vrátit se zpátky k Bohu. Not become tiger food. A ne se stát potravou pro tygra. Anyway, so I know Sanskrit. You know Sanskrit? No, teď já znám sanskrit. Umíš sanskrit? No, I don't know Sanskrit. I just know that tigers are dangerous. Once you go around the forest and you go on the others to get to your village very safely, go through the villages. No, já neznám sice sanskrit, ale co kdyby se radši šel okolo té džungle přes vesnice, tak se bezpečně vrátil do své vesnice. No, you see that word, tiger in Sanskrit is bhagra. No, ale v sanskritu tiger se řekne bhagra. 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 Now they use some medicine in the West, they call bhagra. That's the Sanskrit name of tiger. Na západě se používá nějaká medicína bhagra, což je sanskritské. This means very powerful. To znamená velice mocný. Very virulent. Velice silný. Well, they eat people. See, they eat people. Oni žerou lidi. The farmer said, you should go around by the outside of the forest. Takže farmář mu řekl, radši tam ve obejdi. So, that young scholar, he was so proud of his learning. Ale ten mladý učenec byl tak pyšný na svou vzdělanost. What do I have to worry about tiger for? I'm a Sanskrit scholar. Si měl dělat nějaké starosti s tigrem, já jsem znalec sanskritu. So went into the forest. Tak šel do toho lesa. While he was in the forest, No, když byl v lese, the tiger attacked him. tak na něj zautočil tygr. Bit his leg. Kousnul ho do nohy.
So while he was chewing his leg, No, když mu ohryzával nohu, the Sanskrit scholar had time to think. tak ten učenec se snažil přemýšlet. Oh, there's another meaning of tiger I forgot. Ten tiger má ještě jiný význam, a teď jsem zapomněl. He lives by eating others. Žere tím, že jí, teda žije z toho, že žere druhé. Famous last words. A tak to byla poslední slavná jeho slova. So what does this story mean? Co znamená tenhle příběh? Who's the tiger? Že ten tygr. Yeah, the material desires, Maya, whatever. And who is the farmer? Kdo je ten farmář? Shiksha Guru. It's pretty good. Shiksha Guru, Diksha, whatever. Some kind of guru, right? And who's the young scholar? Kdo je ten mladý učenec? Gyani. That's some kind of puffed up disciple. Puffed up scholar. Right? He's pretty much what he's disciple who someone who's got too much material knowledge and they don't want to listen to the spiritual knowledge. Nafoukaný učenec, někdo, kdo má hodně materiálního poznání a nechce poslouchat duchovní poznání. Like in this verse here, it's a Puranjana, that sometimes you do the right thing or the wrong thing. He was so proud, he wanted to do the wrong thing. Jako tady je řečeno, jak se dělají někdy dobré, špatné věci a král Puranjana byl tak pyšný, že chtěl dělat špatnou věc. Sometimes we can think of so many reasons to do the wrong thing. Někdy si můžeme vymyslet spoustu důvodů, proč dělat tu špatnou věc. It's very simple to do the right thing. Je jednoduché udělat dobrou věc. So like this, the scholar did the wrong thing, Takže ten učenec udělal being špatnou too věc. puffed up by his material knowledge, Byl moc pyšný na své hmotné his poznání, speculative knowledge. spekulativní poznání. He didn't take the simple truth. Nepřijímal jednoduché pravdy. And as a result, he lost everything. No, výsledkem bylo, že přišlo všechno. So like this, there are many interesting stories. Je mnoho takových zajímavých příběhů. Some of them have little Bengali sutra names. Které mají takové krátké bengalské názvy. There's one story called Shaligram Diya Badang Banga. Shaligram Diya Badang Banga. Shaligram Diya Badang Banga. Badang Banga. Understand that? Zvíte tomu? So once there was a devotee, a Brahmin. Jednou byl oddaný Brahman. Brahmin family, they had a son. V brahmanské rodině měli syna. The son was taught by his father how to do the pujas. A toho syna tatínek učil, jak dělat pudu. But the son was actually atheist. A ten syn byl vlastně ateista. But he couldn't find a job. No, ale nemohl si najít žádnou práci. So since he knew how to do puja, No a když se teda naučil, jak bude dělat pudu, he got a job for some rich man to worship his deities. no, tak potom ho zaměstnal nějaký boháč, aby uctíval jeho božstva. So he would sit every day and do the pujas, but he was totally atheistic guy. Takže on tam seděl každý den, dělal pudu, ale byl to úplný ateista. I met one priest once, told me he was an atheist. Já jsem taky potkal jednoho kněze, který mi říkal, že je ateista. But he liked to do social work, and the church did a lot of social work, so he was in the church. No, že rád dělá společenskou práci, no a církev taky dělá společenskou práci, tak ho tam byl. And they paid well. Taky ho dobře platili. I was pretty surprised. Jsem se docela divil. Atheist priest. Ateistický kněz. You meet all kinds. So, anyway, this was also atheist priest. So, Tohle byl taky ateistický kněz. but one thing, he loved peanuts. Ale co mu chutnalo, byly buráky. So somebody once came up and gave a bag of peanuts and the shell. No ale jednou někdo přišel a donesl v nějaké krabici buráky. Oh,
Peanuts, my favorite. Kuráky. You translate the peanuts are my favorite? To mám rád. No. Use my who. Peanuts are my favorite. Kuráky, které mám, to jsou moje oblíbené. He closed the door of the temple. No a zavřel dveře do chrámu. Of course, he didn't bother to offer the peanuts. Samozřejmě si nedělal starosti, aby ty kuráky obětoval. How can I eat it? They're in a shell. Oh, I have to break these shells. No, oni jsou ve skořápkách, tak to musím... I mean, here's a stone, the Sheila here, the shaligram. No, tak tady mám nějaký kámen na to, ten šaligram. Took the shaligram Sheila. Vzal šaligram Šílu. Stone, started breaking the peanuts. Pow, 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 pow! No a začal s tím rozbíjet ořechy, ty skořápky. Pow, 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 pow! Breaking peanuts and eating. Že rozbíjel skořápky a jedl ořechy. Then the owner of the temple came. No pak přišel majitel chrámu. He's hearing inside the temple room this smashing of peanuts. He doesn't know what's going on. Slyšel v chrámu tyhle ty zvuky. Se šel podívat, co se děje. Looks through the window. Tak díval se v oknem. Oh my God! Demon! Demon! Pasandi! What are you doing smashing peanuts with the holy Shaligram Sheila? Ale bože, ty démone, pašandi, co to tady děláš? Ty rozbíjíš ořechy Shaligram Šilou. You atheist demon! Ty ateistický démone. Open the door, it's beating the guy. Get out of here, you nonsense demon! What's wrong with your brain? So that story was called Shaligram Diya Badang Banga. Ten příběh se jmenoval Shaligram Diya Badang Banga. Shaligram, everyone knows. Shaligram každý více. Diya means with. Diya znamená se. Badam means peanuts. Badam jsou ořechy. And Banga means breaking. Banga je rozbíjení. Shaligram Diya Badang Banga. Breaking peanuts with the Shaligram. Shaligram Diya Badang Banga je zbíjení ořechů Shaligram. So when, say some sannyasi wanted to take the car to go and buy some medicine for himself, in those days that one car was very expensive, then or do something using Krishna's energy for his own sense gratification. To je jako když nějaký sannyasi si jme auto, jede si nakoupit věci pro svoje potřeby a nebo cokoliv dělá pro vlastní smysl potřeby, co by se mělo používat, to je služby Krishna. Everybody knew this story. Takže každý znal tenhle příběh. He would say, you're doing Shaligram Diya Badang Banga. You're using Krishna's energy to break your peanuts. Takže on vždycky říkal, ty děláš Shaligram Diya Badang Banga, ty používáš Krishnou energii. For your sense gratification, using Krishna for your sense gratification. Rozbíjení ořechu, ty používáš Krishnu pro vlastní smyslový požitek. So like this, he would use these different upakyans, different examples, also to drive home his points. Takže on takhle použil upakyanny, různé příklady, aby jasně dal najevo, co je robot. Not only Narada Muni used analogies, but also Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur. Nejenom Narada Muni používal tam přirovnání, ale taky Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur. Now I was thinking that this story also reminds that here that Puranjana, he was a good king, he was doing everything all right, but somehow he got under the mode of passion and ignorance and he went astray doing the wrong things. Tady v tom příběhu král Puranjan byl dobrý zbožný král, ale nějak se dostal pod kvalitu vášně a začal dělat špatné věci. Like that in the Chaitanya Bhagavad, there's mentioned about two Brahmins. V Chaitanya Bhagavatě je zmínka o dvou brahmanech. Born in a good Brahmin family. Se narodili v dobré brahmanské rodině. But somehow they had bad association. No, prostě se dostali do špatné společnosti. And they became very big demons. Stali se z nich velcí démoni. You know who I'm talking about? Víte, o kom mluvím? Wow, you're so expert. Jste dobrý. Jagai Madai.
They're actually born in Brahmin families. Jagaj Madhaji se narodili v brahmanských rodinách. But they became so evil. Stali se z nich takoví zločinci. So evil. Once I saw a drama of Jagat Madhai in Bengal. Jsem jednou v Bengalsku viděl drama o Jagajovi Madhajovi. Where there was a old blind man. Byl starý slepec. Being helped by his granddaughter, beautiful 16-year-old girl. Maybe 16, I don't know, like a young girl, 16, 20, whatever. Pomáhala jeho mladá, krásná vnučka, byla možná 16 nebo tak nějaká. Bhikshadihi, Bhikshadihi, he's calling out, give me some alms, give me some donation. Tak on volal, Bhikshadi, dejte mi nějaké almužny. Then they somehow came across Jagai Madhai. Potom došel Jagajovi Madhajovi. I will give you a good donation. A on viděl, že oni mu nedají žádnou. Já ti teda dám příspěvek. They beat this old man to death. A oni ho utloukli k smrti. Innocent guy, there's this old blind man that kicked him till he died. A to byl nevinný člověk, starý slepec, a oni ho kopali tak dlouho, až umřel. Then they raped the daughter. A potom znásilnili tu dceru. This was the kind of people Jagai Madhai were. Takovýhle to byli lidi Jagaja Madhai. They were not ordinary bad guys. They were like evil, horrible, demonic people. To nebyli jenom obyčejní darebáci, ale příšerní démoni. They had a copy of Manu Samhita. Oni taky měli jednu kopii Manu Samhity. They read out, okay, today what sin we're going to do. Tak co uděláme dneska za chybu? Okay, there's some killing, the guru, let's find the guru and kill him, No tak zabití guru a to je tak nějakého najdeme a zabijeme ho. They look at the worst sins and go and they do those their hobby, how many sins they can break. Tak si tam vyhledávali ty nejhorší hříchy a ty potom dělali a takové jejich hobby, kolik se můžou udělat. That's why they were so sinful that in the hellish planets they already have the architects working on a special hell just for them. Byli tak hříšní, že na nebeských planetách speciální architekti už pro ně chystali zvláštní peklo. They had already gone over the ordinary hell's, purview. Že ty už byli mimo prostě pojetí normálních pekel. They were really bad guys. To byli opravdu darováci. You all know how they were delivered by Lord Nityananda Prabhu. Ale všichni víte, jak je Pán Nityananda Prabhu vysvobodil. Lord Chaitanya wanted to kill them with Sudarshan Chakra for attacking Nityananda. Pan Chaitanya chtěl jednou zabít Sudarshana Chakra, že zautěčili na Nityananda. The Lord Nityananda begged, Kali Yuga, there be so many evil people, we kill them, we have to kill everybody, let's deliver them. Pan Nityananda prosil, byť v Kaliuze je tolik hříšníků, to bys musel zabít všechny, tak radši bychom měli vysvobodit. Then Samay Jagai got to his senses. No a Jagai se potom nějak probral. And he pulled back his brother and said, stop, because he's not an ordinary person. Zadržel svého bratra, už nech tohle, to není obyčejná osoba. When Nityananda said, just because you caused me to believe it, does that mean I won't give you love of Krishna? Nityananda Prabhu říkal, vy jste mě sice udělali tržnou ránu, ze které krvácím, ale já vám chci dát lásku ke Krishnu. So somehow the two of them surrendered. No a oni se oba nějakým způsobem odevzdali. Beg for shelter. Prosili o útočiště. Beg for forgiveness. O odpuštění. So then Lord Chaitanya told him to take a bath in the Ganges, get purified, come back, we'll initiate you. Tak pan Chaitanya řekl, jak se vykoupejte v Ganze, očistíte se, pak se vraťte, já vás zasvětím. So
Like this, the two were initiated. Takže oba dva dostali zasvěcení. And forgiven by the initiation process, they were freed from all of their sins. Bylo jim odpuštěno tím procesem zasvěcení, se zbavili všech svých hříchů. So in the Yamalok and all these architects working on the special hells and everything, wait a minute, stop, something happened. Na Yamaloce, když všichni ti architekti připravovali to zvláštní peklo, tak najednou řekli, počkejte, něco se stalo. Maharaj been forgiven for all their sins by Lord Chaitanya and Nityananda. Černé Madhaji dostali odpuštění všech svých hříchů od Pána Chaitanya a Nityananda. And there was like big wow, you know, that's so much bad karma, freed from all of it. To byl popras, kdy oni měli tolik špatné karmy a všeho byli zbaveni. And so they went to Yamaraj to tell him. Tak to šli říct Yamaraji. Jagai Madhai been freed from all their karmas. Černé Madhaji byli zbaveni veškeré své karmy. By Lord Gauranga Nityananda. Pána Gaurangi a Nityananda. Nitai Gaura Sundara. Nitai Gaura Sundari. So how much karma did they have? A kolik té karmy měli? They put it in writing and take up warehouses after warehouses. Tak my jsme to sepisovali a to byl jeden sklad za druhým. And when he heard all the details, how sinful they were, how they were delivered by Lord Chaitanya, he fell unconscious. No, když slyšel všechny ty detaily, jak byli hříšní, jak je Pán Chaitanya vysvobodil jako palu do So they went and tried to awaken him. Oni se ho snažili probudit. They couldn't wake him up with water, fanning. Nebo nemohli probudit vodou a olívání. Then Lord Shiva came. Pak přišel Pán Shiva. They told him, look at Yamaraj is unconscious, what happened? They explained to him what happened. Viděl tam Yamaraj bezvědomý, tak co se stalo, oni mu to vysvětlili. Then he's not fainted, he's in ecstasy. No, on neumřel, ale byl v extáze. Chant Hare Krishna, wake up. Tak zpěvujte Hare Krishna a probudíme ho. So then they started to chant Hare Krishna. Tak oni začali zpívat Hare Krishna. And the whole Yamalok, everyone was chanting Hare Krishna. A všichni na celé Yamaloce zpívali Hare Krishna. Yamaraj got up. Yamaraj vstal. Start dancing with Lord Shiva. A začal tancovat s Pánem Shivou. All the staff, the Yamadutas, all the clerks, everybody in the Yamaloka was chanting Hare Krishna and dancing. A všichni tam, Yamadutovi, všichni úředníci na Yamaloce tancovali a zpívali Hare Krishna. They're making an amazing movie scene. To bylo zajímavý film z toho. Reminds me of that Narada Muni Vajaya Bhima. Everybody's chanting, rejoicing. Jako všichni tam zpívají a radujou se. Na nebeských pekelných plantách. And also said that Madhai. No a potom taky Madhai. He went to see Nityananda. On šel za Pánem Nityananda. Said, I have paid his obeisances. Said, I committed a great aparat against you. I beat you with a wine bottle. I caused you to bleed. Tak on byl poklonný a řekl, já jsem dělal takový přestupek, já jsem po tobě hodil ten střep a způsobil jsem ti krvácení. So I'm a big aparati. Já jsem velký aparát. Please forgive me for my offense. What can I do? Counteract this offense. Prostě tě odpust mě ten přestupek a co mám dělat, abych ho odčinil? I was the one that struck you, not Jagai. So I committed this offense. Já jsem byl ten, kdo tě praštil, ne Jagai, tak jak můžu ten přestupek odčinit? The Lord Nityananda said, well, you see, for me, you're just like a little child. You're just like a mother. You're like my baby. A Pán Nityananda říkal, ty jsi pro mě jako malé mimino pro svou mámu. Mother holds the baby in the lap, sometimes the baby kicks the mother, hits the mother. Když máma má malé dítě na klíně a to jí kope nebo jí praští. Mother doesn't take any offense. Matka to nebere jako nějaký přestupek. Nityananda was so merciful, he's saying that taking a wine bottle and smashing it over his head was like a little baby kicking him. No, tak on říkal, to, že jsi mě praštil tou lahví od vína, tak to je, kdyby mě koplo malé dítě. So there's no offense.
Žádný přestupek. Then Jagai said, well, but Maharaj said, I caused so many offenses to innocent Dambasis. I murdered people, I raped people, I did so many sinful things, innocent Dambasis. Maharaj říkal, já jsem tolik ubližoval tady nevinným Dhamvasim, já jsem je zabíjel a znásilňoval. How do I get freed from that offense? Jak se zbavím takového přestupku? Yes, that's offensive. Říkal, no to je přestupek. He said, okay, what you can do is you build a bathing ghat to facilitate people to go and bathe in the Ganges. Říkal, no co můžeš udělat, že postavíš koupací ghat, aby stavil lidem podmínky dobré na koupání v Ganze. By helping people to bathe in the Ganges, helping them in their spiritual life, you'll get forgiven for your offenses to others. Když budeš pomáhat lidem koupat se v Ganze a dělat pokrok v tom životě, tak se zbavíš svých přestupků proti ostatním. So in the hottest time of the year, v největším vedru, které v roce je April, May, when the Ganges is very low, v dubnu, květnu, kdy je Ganga hodně. Maharaj went out with his bear, with the shovels and spades and different digging instruments. He dug and created a bathing ghat. Maharaj šel s lopatami a s krumpáči a vykopal tam celé schodiště na koupání. Put the stones, put them in place. With his strong body, he was doing all this very intensive hard work. Svým silným tělem dělal všechnu těžkou práci, že to tam povykládal kameny. So that he would get forgiven for his offenses. No a tak získal odpuštění za své přestupky. It showed how he was a completely changed person now. Ukázal, že najednou je úplně někdo jiný. So he made this bathing stairway, we call it ghat in India, Bengal. Takže tam vytvořil tohleto schodiště na koupání, to se v Bengalsku říká ghat. And this became famous. A to se proslavilo. Madhai Ghat. Jako Madhai Ghat. There was Mahaprabhu Ghat, Barakona Ghat, there were different ghats, and one of them was Madhai Ghat. Mahaprabhu Ghat, Barakona Ghat, a potom další jako Madhai Ghat. The bathing ghat made by Madhai for atoning for his offenses to the innocent people. Koupací ghat, který udělal Madhai, aby odčinil své přestupky proti nevinným lidem. Said on Lord Chaitanya that at some point in time Jagai Madhai went to Katwa. No, v jednu chvíli Jagai Madhai šli do Katvy. There they lived by the side of the Ganges. Tam žili vedle Gangy. So they would chant their japa every day. Každý den zpívali svou japu. They would go to the Ganges chanting and dancing. Chodili ke Ganze zpívat, tancovat. The tears would be falling, love for Krishna would fall from their eyes. A slzy lásky ke Krishnovi tekly z očí. I think here this Kshatriya, this king Puranjana, he was also doing the wrong. He's going to be doing the wrong things now. Ten Kshatriya, tady král Puranjana, už dělá špatné věci. Also Kshatriya is supposed to be highest person. Kshatriya by taky měl být zbožnou osobou. One of the Brahmin Kshatriyas and Vaishyas are Dvijas, they're twice born, they're supposed to act according to the scriptures. Brahmanové, Kshatriyové, Vaishyové jsou dvouzrození a měli by jednat podle písem. He was going to be doing that. He's going to get carried away and see what's going to happen. I'm not going to give the details, we'll read it tomorrow. No ale on se takhle nechal unést a tak uvidíme, co se děje dál, zítra budeme číst detaily. He was allowed to go to hunt in the forest, but he got carried away, he's going to go way overboard. Sice měl dovoleno jít do lesa lovit, ale nechal se unést a prostě přehnal. So like that, in this material world, how many people are there that actually get carried away and do sinful things? They don't even realize they're doing sinful things. Kolik lidí tady v hmotném světě se nechá unést a začnou dělat hříšné věci, aniž by si to uvědomovali.
eating meat, gambling, intoxication, illicit sex. Jedí maso a hazardují a požívají hlavné látky, mají nedovolený sex. So much bad karma they're producing for themselves. A vytvářejí si tolik špatné karmy. They're very proud. Jsou velice pyšní. They don't care for anything. They're just doing whatever they want. They don't realize what their karmas they're producing for themselves. Jim všechno jedno, dělají, co chtějí a vůbec si neuvědomují, jakou si zadělávají karmu. Somehow, maybe I probably none of you, but maybe you know somebody that maybe committed some sin before. Možná taky někoho znáte, kdo spáchal nějaký hřích. So like that, only by the mercy of Lord Chaitanya and Nityananda is it possible to get so much, to get delivered so easily now in this Kali Yuga. Díky milosti Pána Chaitanya, Pána Nityanandy je možné být v celé Kali Yuze tak snadno vysvobozen. So trying to different programs to awaken people. Takže my připravujeme různé programy, abychom probouzeli lidi. Now people are more like ecological green, ecological favorable, things like that. Jsou lidi víc ekologicky naklonění, jako green zelení. So rather than just saying the four principles, somebody can present it that my animal killing, this is causing so much pain to people, to living entities, and so much pollution for the environment. Takže než abychom na ně netáhli 4 principy, tak jim můžeme říkat, to zabíjení zvířat způsobuje tolik utrpení živým bytostem a znečišťuje planetu. People lose their mercy. A lidi přestávají být milostiví. People still like mercy. Lidem se pořád ještě líbí milostivost. You read in the newspaper how innocent, how people are being killed by terrorists and by savage warlords in Africa and different things. A jako v novinách čtou o tom, jak jsou nevinní lidé zabíjí teroristy a nebo různými válkami. So if you present it a little more intellectually, a little more logically, then people may accept it easier. Takže pokud to prezentujeme logicky a přijatelně, tak lidé nás budou schopni přijmout. Unrestricted sex life is very unclean. That's why AIDS and so many diseases are being spread. Better to be to practice a safe, clean, religious kind of sex life. Neomezený sex je nečistý a je z toho AIDS a tolik nemocí, tak je lepší mít sex čistý, zbožným způsobem. Maybe sometime by some material logic people can start to appreciate that what we're saying, it's not a bad thing, it's very good actually. Pomocí materiální logiky někdy lidé mohou oceňovat, že co říkáme vlastně je dobrá věc, to není špatné. Usually people don't really want to hear unless they have developed a taste by chanting. Většinou lidé nechtějí naslouchat, dokud nevyvinou chuť díky zpívání. People chant Hare Krishna and actually their nature changes and they want to do the right thing. Pokud lidé zpívají Hare Krishna, tak se mění jejich povaha a chtějí dělat dobré věci. So, this is how we can make the world a better place to live in. Tak můžeme světu dělat lepším místem žití. We can change the nature of people, make them good. Můžeme měnit povahu lidí a dělat z nich dobré lidi. Make them not only good, but make them transcendental. A nejenom dobré, ale transcendentální. The good goes to heaven, the transcendental goes back to Krishna. Kdo je dobrý, tak může jít do nebe, ale kdo je transcendentální, zpátky ke Krishnovi. The devotees don't want to do sin, they don't want to do punya, they want to do devotional service. A oddaní nechtějí hřešit a nechtějí ani punya, ale chtějí dělat oddanou službu. Thank you all very much. Vám všem mnohokrát děkuju. I want to thank all of you for your wonderful participation in this camp and somehow allowing me to come here. Tak vám všem mnohokrát děkuju za vaši úžasnou účast tady v tom táboře, že jste mi umožnili sem přijet. And
Hope I'll be able to see you many more times. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.